Já ty zvířata nesnáším. Já taky, no, jsou hnusný. Bla. Jako jo, no, jsou hnusný. Město. Zametu vás. Měli bychom jim dát nějaký sladký jídlo, ne? Pojď sem, sedni. Ne, mě ne. Sedni. Sedni. Ne. Co tady děláte? Vy v obchodě zlí lidi nejsou. Ne. Hej, ty nám prostě budeš muset pomoct. Dělej. Ne. Dělej. Dělej. Tak jo. Za to vezmi do dvě tašky. Jdeme. Paní, jste v pořádku? Ano, děti. Dáte si horkou čokoládu? Jo, tak já. Já. No dobře, tak. Tady máš krýmek, tady máš ty a tady máš ty. Tak. Já. Naleju vám. Na. Tak, jděte se posadit, děti. Dobře, děkujeme. Nemáte za co. Mňam, to je dobré. Tak, tady máte ty tašky. Tady máte, kam vám je mám dát? Polože sem. Jdeme nějak zabijat ty zvířata. Za to, radši sem pojď. Jdeme se schovat. A nebo počkej, budeme je sledovat a potom můžeme zavolat takový dvě hrozně dobrý holky, který mi jednou zachránili život, když jsem byla malá. Sakra, dělej ti pryč a neotravuj nás tady! Jo, my už jdeme. Nevíte, co ty lidi s těma dělají? Nevím, já nic nevidím. Vidíte? Jo. Ty mě teda našrat. Sněste. To je mega veliký, já se bojím. Nesnáším ti lidi, co mě šílali. Dílání je na nic. Hrouzka. Ta obluda nám přinesla roušky. Roušku. Ta filouzka. Ne, sakla, jezici, Maria. Nám dej si to. A tu podal si. Na. A čus. Co to bylo za zvíře? Co to bylo za zvíře? To mi prosím pověste, já mám moc strach, kde to zvíře je?
kam to zmizelo. Mám strach. Jo, mám velký strach. Kde je to zvíře zakrá? Svojím nám donesl ty roušky. Já vás zametu. Vy nějaký barevný fleky. Tak jdeme teda došrat. Máme tam ještě něco. Na sešňa. Říkám sněsna. Na pratezi sešňákej. Asi nějakej přičervenalej. Co to sakra? Já musím, počkejte, já musím zavolat jedním holkám, hrdinkám, který mě zachránil, když jsem byla malá. Kudáce zvířata. Tak, já jdu. Ne, někdo volá. Neznámý číslo. No, dobrý den. Co? Čím je krmí? Bombónama? Tak jsou to blázni? Jo, dobře, my tam za chvilku budeme na skle. Někdo byla. Čus. Čím je krmí teda? Bombónama? Jo, tak já se nějak poupravím a jako budu tam, jo. Jo, já se jenom oblaču a hned se tam setkáme, jo. Čau, setkáme se tam. Jo. Čau. Jo, a počkej, kde? Jo, tam. Jo, tak dobrý. Tak, ahoj. S tím máš melouny? Mňam. Mobil uklidím. A tak. Nějak si poupravím ty vlasy, že jo? Dám si tuto světlou, jako mám teď. A třeba s někým ten. No, tohle. Tak jako je to dobrý. Nějaký ten krémeček na obličej a na ruce. Sprejíček. Další krém. Sprejík a voňavka. Tak vybereme nějaký oblečeníčko. Tadadá, tohle jo, bereme, aha. Tak brýle, třeba z tyto. A nejsou tak náhodou tyto jiný? Ne, nejsou. Tak. Ne, asi ovladeš. Ovladeš fakt, ne. Knížku, nějaký ten blok, nějakou tu fixu, že jo. Pistol máme. Nějaký jídlo bych si dala. Nesmím na to zapomenout. Nějaký jídlo. Ježiši, to jídlo jsem zapomněla. Já jsem tak neuvěřitelná, že si to prostě nedokážu zapamatovat. Tak už jedu. Ječs. Jo, tak asi jdeme zajímavé, ne? Jo, jako mám pistol. Jo, všimla jsem se, nějaký mobil na zemi. No to jedno. Oh, mají nějaký zvíře. Vy jste to byli? Nebyli. Tady je jenom nějaký zvíře. My jsme tady nějaký jenom sedíme. Jo, dobře, omlouváme se, tak děkujeme. Dejme to, díky. Jdeme na skate. A čus. Já ty zvířata nesnáším, oni jsou hrozný. Třeba si tento bonbon. No, tak sněz to netopíře. Tak asi jdi bonbon sednout. Co to bylo? Fuj. Oni je tam krmí nějaký blibla. Vy tady děláte nějaký divný věci. Ne, my je jenom krmíme. Jasně, viděla jsem to. A hlavně mi to jedna paní říkala, že je krmíte bonbonama. Já vás postříkám. Ne, my to pak nebyli. Bublifuk, jo, na tebe. A budu. Tě pobublinujeme. Ty seš určitě vůdce. Ty taky jsi určitě vůdce. Tebe taky. No tebe taky. Jo? A nejsi jim říkat. Za chvíli tady bude policajt. Jasně, určitě. Tak co je to tady za bordel? Nic?
Já chci vidět. Ne, nedostaneš. Tak hele, jdeme na vězení. Tak čau. Čus, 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 čus. Díky.